Párečky v listovém těstě. Na přípravu receptu budeme potřebovat 500 g mini párečku, 500 g listového těsta. Na potření 1 celé vejce. Listové těsto rozdělíme na poloviny a rozválíme na obdélníky. Každý obdélník nakrájíme na trojúhelníky. Trojúhelníků volíme takový počet, kolik máme párků. Do každého trojúhelníčku těsta zabalíme vždy jeden párek. Těsto potřeme rošlehaným vejcem a několikrát propíchneme vidličkou. Párky pečeme v troubě vyhřáté na 200 stupňů 15 až 20 minut. Upečené párečky v listovém těstě můžeme podávat teplé i studené.